zdravíme z Dolní Moravy. Z nich máme. Rolby už se nám pustily do úpravy svahu, takže Bčko už skoro je dofinišovaný na to, aby se mohli příští sobotu odpálit zimní sezónu na Dolní Moravě. Příští sobotu nás čeká velkolepý Grand Opening, 3 našlapaný koncerty a lyžování jenom za 100. Tak určitě buďte u toho. Těšíme se na vás. Čau.